Dobrý den, dámy a pánové, vítejte po krátké přestávce opět při krátkém programu mužů v soutěži Hvězdy na ledě. Jako první se nám představí 18letý Rupert Grint, kterého publikum nadšeně vítá. Mozartovo Requiem ho bude doprovázet u jeho prvního skoku. Paterný axel. Kdyby ho dal, byl by první na světě. Ale myslíte si, že to dokáže? Je to přeci jenom těžký skok. No počítejte se mnou. A 1, 2, 3, 4, 5 a Rupert předvádí akrobatický prvek a padá. To je škoda, přátelé se mu ještě škodolibě smějou, to vůbec není hezké. Ale Rupert se znovu zvedá na nohy a předvádí krokovou pasáž po kružnici. Spojovací prvek se jménem Měsíc, už mu chybí jenom piruetka. A tady ji máme. Přechodu přes motýla, dokonce zadní nízká. A Rupert to má za sebou a v jeho tváři můžeme vidět radost, protože to byl opravdu úctyhodný výkon, může být na sebe pyšný. A už podává první interview. Těch bodů bude opravdu hodně, vidíte technická limity 20,72, programové komponenty 21,25, je to hodně vyrovnané, i když v těch komponentech ještě hodně velká rezerva. Každopádně Rupert se může radovat, protože přestihl dosud vedoucího Johna Travoltu a řadí se průběžně na první místo.